Přišel čas na další video ze série CPKKJ. Podíváme se dneska do historie krajského města Pardubice, neboli Koněpůlek, jak říkám já a řada dalších lidí. Většina z vás určitě bude vědět, že ve znaku tohoto města je přední polovina bílého nebo stříbrného koně na červeném poli. Již podstatně menší část z vás ale asi bude tušit, jak tento znak vlastně vznikl. No a právě na to se dneska podíváme. Mé jméno je Lukáš a jsem historický dobrodruh. Nyní něco málo k Pardubicím. První doložené zmínky o vsi na území Pardubic se vyskytují od konce 13. století. Ovšem v této době se zdejší vesnici říkalo Pordoby a následně Pordobice. Postupem času se jméno přeměnilo na Pardubice. Ovšem, ani dnes vlastně pořádně nevíme, jak k tomu došlo. Existuje několik teorií. Jednou z nich je, že jde o přesmyčku ze slova pardus, což je staročeské synonymum pro výprask. Pokud je tedy tato teorie správná, tak kdo ví, co se tam asi tak dělo. Druhou teorií je, že jde o skomoleninu podle popisu místa, kde rostlo pár dubů. A tou asi nejjednodušší možností je, že se obyvatelé prostě chtěli zbavit dvou písmen O, které se nacházely v názvu a dělali tak název vesnice poněkud, no, nejde to úplně přes pusu, co si budeme říkat. Kde se ale vzal ten kůň? Tak tento znak začalo město používat někdy v první polovině 14. století. Nejspíše asi od roku 1325, kdy město získává rytíř Arnošt z Hostýně. Jím počínaje, totiž začíná éra rodu pánů z Pardubic, kteří právě ve znaku měli již zmíněnou přední polovinu koně bílé či stříbrné barvy se zlatou uzdou na červeném poli. Na to, jak jejich znak vznikl, se ale musíme podívat podstatně dále do minulosti, a to až o téměř 200 let zpátky. Píše se rok léta páně 1158 a český kníže Vladislav II. Podporuje se svým početným vojskem císaře svaté říše římské Fridricha I. Barbarosu v jeho tažení proti italskému městu Milán. Mimochodem v tomto slavném tažení se právě Češi výborně osvědčili a silně stoupla jejich reputace jakožto jedních z nejlepších válečníků Evropy. Samotný kníže Vladislav II. Dokonce jako odměnu získává nedědičný královský titul. V císařské armádě tvořili Češi početnou skupinu a Vladislav byl po císaři nejspíše druhým nejmocnějším a nejdůležitějším členem této výpravy. Jedním z členů tohoto vojska měl být dle legend i prapředek pánů z Pardubic, jistý Ješek z Pardubic. Barbarosova vojska obklíčila město a jala se jej obléhat. Hradby ale byly vysoké a město relativně dobře zásobeno. A hradby města, i když se na ně vojáci několikrát dostali, nedokázali překonat. Městskou obranu se tedy pokusil prorazit Ješek z Pardubic a s ním několik dalších českých rytířů. Těm se pod rouškou tmy v noci podařilo proniknout tajně do města a začali zde plenit domy. Když měli kořisti dostatek, rozjeli se směrem k jedné z městských bran, aby se s lupem dostali zpátky do tábora. Ale bohužel pro ně spustili poplach. Dokázali se prohnat nepřátelským městem bez zranění, ale když dorazili k bráně, zjistili, že ji nepřátelé zrovna chystají zavřít. Zrovna když Ješek projížděl na svém bělouši bránou, obránci ji uvolnili a ta padla na zem a rozsekla jeho koně vejpůl. Ješkovi, který se sebral ze země, se zželelo padlého zvířete a nechtěl jej nechat na místě milánským. Vzal tedy polovinu koně na záda, včetně kořisti, a donesl oboje zpátky do českého ležení. Zde bylo rozhodnuto, že jako připomínka tohoto činu bude polovina bělouše navždy zdobit Ješkův rodinný erb. Jen několik dní na to mělo město, jenž mělo být i Ješkovým hrdinským činem nalomeno, požádat českého knížete o zprostředkování vyjednávání s císařem o příměří. To se také stalo a jako pokutu muselo pak město vyplatit 9120 hřiven stříbra. Legenda o Ješkovi a jeho koni ale není ani zdaleka jedinou, která se k tomuto obléhání váže. Druhá legenda se rovněž váže ke vzniku dalšího erbovního znaku, a sice rodu Pětipeštských, Schýše a Egerberga. Jejich prapředek Odolen ze Střížovic
byl také součástí vojska knížete Vladislava II. Když císařská armáda pochodovala k Milánu, byla těsně před ním zastavena překážkou, a sice řekou Adou. Milánští obránci zničili všechny mosty přes ní a využili řeky jako jakéhosi prvního pásma hradeb. To ale nemohlo zastavit udatné české rytíře. Odolen ještě s přítelem Bernardem se vydali na koních vpřed k řece. Pod nepřátelskou palbou z luků se Odolenovi nakonec podařilo jako náhodou najít brod přes řeku. Když kníže Vladislav viděl, že byl nalezen přírodní přechod přes řeku, neváhal a ihned pokynul svým šikům, aby se přesunuli na druhou stranu. Češi tedy vyrazili a během několika chvil byli na druhé straně. Milánští takto rychlý postup nepřítele neočekávali a než se sešikovali a provedli útok na české vojsko, byli již naši vojáci připravení a seřazeni. Milánský útok byl tak jednoduše odražen a Češi zabezpečili brod pro zbytek vojska. Odolenův čin poskytl celému vojsku možnost rychlého přechodu, čímž mu ušetřil týdny a možná měsíce práce s budováním mostů přes řeku. Jako připomínku tohoto činu získal Odolen do erbu modrý vlnitý pruh na bílém poli, jakožto symbol řeky Ady. Posledním menším rodem, který svůj znak spojuje s obléháním Milána, je rod pánů z Choustníku. Jejich předek měl totiž stát v čele jedné ze stečí na hradby a měl být vůbec prvním císařským vojákem, který se po žebříku dostal až na jejich vrchol. Od té doby měli údajně pánové z Choustníku ve znaku zlatý žebřík na modrém poli. Čtvrtou a předposlední legendu, kterou si povíme, aby nebylo dnešní video tak krátké, už ale tak trošku tahám z paty. Přiznám se totiž, že jsem ji četl už před několika lety a za boha si nepamatuju ve které knize a prostě jsem ji nedokázal dohledat a dokonce mě zklamal i všemocný Google. Pamatuji si jen, že se měla odehrávat při obléhání jakéhosi italského města. Je tedy dost možné, že se odehrála v jiných letech a i u jiného města než je Milán. Což, ruku na srdce, je jednoduše možné, protože pro naše rytíře byla středověká Itálie oblíbenou destinací, kam jezdili dosti úspěšně získávat pověst a kořist. Pokud ale někdo legendu bude znát rovněž, budu jenom rád, když v komentářích dá vědět, zda se opravdu odehrála při obléhání Milána v roce 1158, nebo se měla odehrát jindy a jinde. Tak tedy, město bylo obleženo již řadu dní. České vojsko mělo rozbito tábor u jedné z městských hradeb a čeští rytíři dostali nápad, jak trošku vnésti strach do srdcí obránců. Rozkázali tedy, aby byl připravován chleba, který by připomínal svým tvarem děti. Tyto výtvory pak rytíři namodávali na klacky a za huronského smíchu a pití vína je opékali na ohni dostatečně blízko hradeb, aby obránci viděli, co to vlastně pečou. Stráže na hradbách tak brzy roznesli do celého města hrůznou povídku o českých ďáblech, kteří na ohni pečou a žerou malé děti. I tohle mělo přispět k tomu, že morálka obránců podstatně klesla a ti se pak vzdali. Ovšem ještě dlouhá léta poté měly italské matky strašit svá dítka, když zlobila: přijdou Češi a uvidíš. Poslední legenda je ta asi nejvýznamnější a tím je český lev. Dle legend, nebo spíše dle Dalimilovy kroniky, právě od této doby získává do znaku náš král, Vladislav II., našeho lva. Nebo alespoň, jak říkám, to tvrdí Dalimil ve své kronice, což je, nutno říci, dosti pofidérní zdroj. Dnešní odborníci považují za toho, kdo tento erbovní znak začal používat, buď to Přemysla Otakara I., poté co získal dědičný královský titul, anebo pak jeho vnuka Přemysla Otakara II., který znak lva prokazatelně používal již v dobách, kdy byl pouze moravským markrabětem. No a to by pro dnešek bylo všechno. Já doufám, že se dnešní, na mé poměry hodně krátké video, vám alespoň trošku líbilo, něco vám dalo a dozvěděli jste se něco zajímavého. Já jsem si tím alespoň odškrtnul video na tento týden a mohu se tak soustředit na speciál za 1000 odběratelů, který snad vyjde v neděli, takže držte palce. Pro tentokrát vám děkuju za pozornost, podporu, lajky, komentáře, sdílení a tak dále a budu se na vás těšit zase příště. Mé jméno je Lukáš, jsem historický dobrodruh a vy nezapomínejte, že znalostí není nikdy dost.